Tak drzí moji, já vás zdravím. Asi poslední videjko. Jdeme z pastvy na další louku. A já jsem v čele se svým psíčkem. A za mnou tohle krásné stadečko oveček. Protože mám plné ruce věcí, psa, košík, hůlku pastýřskou a za mnou stádo 650 ovcí, tak se pro tuto chvíli loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou, ale až budu zase doma.